Dobrý den, dámy a pánové, dneska jsem si pro vás připravil zbrusulová TNTčka. Od těch, co ti mohou pomoci, přes random, až po ty, co ti zničí svět. No, takže jsme tady a jdeme hned odzkoušet první nové TNTčko. No, dobré, já si myslím, že můžeme začít, takže začneme zlehka. Vezmeme si takzvaně minu. Ne minu, jak to říct, granát. Počkat, to ten granát zničil bedrock? Ještě jednou, to se mi teda nezdá. Vykopeme si tady díru až k bedrocku, což v tomhle případě není za stolik. Ale on to vážně zničí bedrock? Aha, no. Tak to jsme začali teda stěžka celkem. Dobře, tak jdeme na další. To je takzvaně Nether TNT. No, to dáme semka a uvidíte. No, už vám to trochu může napovědět podle toho, co za to, nebo spíše, co kolem toho lítá za partikly, takže bum. Ne. No, vidíte, že to prostě udělal takzvaně blaze efekt. A ono zapadá slunce. Dobré, konečně je normální den zas. Tak, co si dále? Proxy TNT. To v podstatě ty vidíte, jo, že tady je jedno. Jo. Že tady je jedno velký TNT uprostřed, na něho jsou napojena taková malá. No a vlastně teď uvidíte, co to udělá. No to takhle vyhodí ty menší prostě do vzduchu, aby dopadly. Nejlepší TNTčko podle mě, protože dívejte. A můžeme si zatrsat. Pam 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 padam, pam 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 paradadam, pam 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 a tak dál. A už to bohužel zmizel. No tak to vám napoví jistě podle názvu a vzhledu. No jenže není to tak úplně. Halo? Zmrazilo mi to. A proč to zmrazilo jenom mě? What the hell? Ono by tam mělo ty nejbližší entity, ale tak očividně nebyly dost blízko. No. Zní to celkem jakoby silně, ale není to zase tak hrozný, jo? Jakoby udělá to větší díru, ale bude tady mnohem silnější jedno ještě. Ale to uvidíte. Prostě šťastné TNT. Nebo TNT štěstí, nebo tak nějak. No, proč ryby? Někdy z toho vypadnou bloky, diamanty a tak, ale ne mě z toho na videu musí vypadnout zrovna ryby. Už umřely ryby, bohužel. Tak to jistě víte, co to bude dělat? To jsem si nevšiml, že to TNTčko tam tak pluje. Hustý. No, takovej ostrůvek, pyramidu. No. Dobré. Můžeme jít na další? Pokusíme se nějak propojit tyhle díry. To s tím jedním nebude těžký. Tady Gravity TNT, jo? No to vy taky víte, co to bude. Podle mě třeba cool efekt ze všech TNTček je tohle nejvíc. A boom. To se hodí v PvPčku, podle mě. Sonic TNT. No to pořádně na mě neuvidíte, proto musíme najít nějaký moby. Kravičko. Co ty tu seš tak? Ano, zůstaň si.
Dívejte. Pau. To dělá prostě sonický třesk. Nebo Sonic Boom. A tady Implosion TNT. To v podstatě udělá implozi. Jo, a imploze je pravý opak exploze vlastně, že se to vcucne do sebe. No a to vytvoří černou díru. Tohle TNTčko to vám prozradím rovnou. A vidíte, takhle to vcucne nějakýho nejbližšího moba. Třeba mě teďka nevím proč. Děkujeme za syrovou kotletu. Tak dále máme Healing TNT. Tak za to, že jsme zabili našeho kamaráda. Ne, proč utíkáš? Já jsem ho chtěl vyhýlovat tímhle TNTčkem. Nedá se nic dělat. No to tě prostě vyhýluje. Další. A jo, to jsem na tom stejným řádku. Další teda je zemětřesení. Nevím, jestli to udělá nějak pořádně, nebo ne. Začne to tady dělat zemětřesení a... No, a to je všecko v podstatě, co to udělá. Tak, další je Shockwave TNT. To ti asi v survivalu by ti to dalo nějakou vlnu, jakoby nějaký šok. No, takže nic. Tak, teďka takzvaně nastražené TNT, nebo pas TNT, to je jedno. Takhle to bliká a... Bum tarata bum bum bum. A jo. Takže solidní. Další je Rocket TNT. Tohle vám říkám, že to je dobrý. Letí a letí a letí a bum. Taková rachytle skoro. Další je Toxic TNT. A to nevím, tady je prasátko. A jo, zabijeme zase další prase. Nevadí. No tak kdyby to zažilo, tak vidíte, že nám to dává jed III, neboli 3. Kdo neumí římské číslice. Tak. A to nejlepší na závěr jsem si pro vás připravil. Colossal TNT. No, na první pohled teda je větší než normální TNTčka, který jsme tady zatím měli. Je velký jako hráč zhruba. No a teďka. Ono se to bude chvilku díl jakoby načítat, by se dalo říct. A teď nic nevidíme, páč se to laguje, ale teď už vidíme, co to způsobilo. Pořádnou děuru. Kdyby tady nebyl ten bedrock, tak bychom našli možná nějaký diamanty. Tak. No, tak teďka tady máme Vardna. Já nevím, co všechno dokáže, takže uvidíme a budeme doufat, že tohle nezničí. Ale uvidíme, jestli přežije kolosální TNTčko. A už jde na to. Se to nějak pokouší zničit, nebo co? He is still alive. Tak to bychom se nemohli takhle domluvit. Jak to, že jsi stále naživu? To nebude. A zadrhej. Kámo, teďka mi spadne Minecraft, já říkám. What the hell? Už umřel, ne? What the... Co se tady stalo? Tak tady je pěkná bedrocková placka. No, tady to udělalo dokonce díru do bedrocku.
No, takže to vypadá, že k zabití Varno stačí dvě, jak se to jmenuje, Kolosal TNTčka. Takže já si myslím, že to by pro tohle video mohlo stačit. Dejte like, odběr, zvoneček a sdílení pro více takových videí a zatím čus!